No to je soborská gratulace. Tak mi popíš, co ti říkal trenér, když tě vypouštěl na hřiště. A tam gola. Jenom jedno. No, říkal, že to rozhodnu, takže se to povedlo. Díky tvým dvěma gólům krásně vykončili naše série bez výhry po 5 utkáních na hřištích soupeřů. Jakou z toho máš radost? Tak já musím přiznat, že i moje série, doufám, že končí takhle venku, protože to byl vlastně první zápas, co se mi takhle povedl a jsem za to strašně rád. Proti Baníku ve dvou letošních ligových zápasech, tvoje 4 góly, je to náhoda? Já nevím, prostě jsem vyrůstal v Karvine, znám to tu dobře a možná mi to dává sílu tady Ostrava. Ta druhá branka, taky krásná střela, podobně jako v Edenu. Měl jsi třeba větší sebevědomí tím, že jsi dal už tu první branku, že jsi na to prostě věřil, že tam může spadnout i takováhle střela? Tak mě hlavně věřila lavička, bych řekl, takže to mi určitě dalo do síly. Máte co tak kulise, jak se ti hrálo, co bys kázal lidem, kteří ve všední den přijeli nás podpořit do Ostravy? Bylo úterý a... nebo je úterý furt. A tolik fanoušků jako do Ostravy 4 hodiny vlakem nebo jak jeli, nevím, ale určitě děkujeme, že přijeli a podpořili nás tady. Vyhrá poslední zápas v neděli s Hradcem doma, můžeme završit tu základní část 15. výhrou v 15. zápase ligovým, tak zkus pozvat lidi do Edenu, budeme je potřebovat a navíc držíme první místo. Tak já věřím, že i fanoušci ví tom, jaká je tady pozice v týmu, nebo týmová pozice a že chceme prostě být první, fanoušci to chcou určitě taky a ať nás to všichni podpořit. Co ty osobně pomůže i tobě takhle před startem té nadstavby dva góly? A nemyslíš si, že třeba budeš jenom žolík, že ze střídečky tam chodíš, posíláš tam dva kousky? Tak já nevím, doufám, že se mnou trenér počítá i do základu.